Vystoupíš. Vystup. Dělej. Hej, dělej ty dědo. Dělej dědo mráze. Vystupuje. Viděl. Aha, madam už na... Nebo tak, ne. No, bum. trošku se vám sem. Máš takýho? Tak to natáče, no. Tak si to natáčej. Hele, Venďo. Mamka může naše typko. Já mám. A budu se to a všichni budou si myslet. Mohli bychom... Mohli bychom to udělat trochu jinak. Skáč. Je to být Jak jsem prostě. Au, no se divíš, mám opravenou káru. Počkej, ona nemá. Počkej, jak se vypíná radio? Hele.